Ahoj děti, stranu 3, nadepsanou A3, dokončíme pátým cvičením. Vypadá podobně jako čtvrté, ale je to o odčítání. Přesto si přečteme zadání. Počítej, pozoruj dvojice příkladů pod sebou. Tak zase dvě úlohy v zadání. Nejdřív vypočítat, no a pořádně si ty dvojice prohlédnout. A první dvojice je tady 8 minus 5, 18 minus 5. Tak si to zkusíme znázornit. 8 minus 5, 18 minus 5. Tak a nejdříve vypočítat, takže rovná se. 8 minus 5 zezadu, jako kdybych si tady udělal 8 koleček, ale 8 políček, minus 5 zezadu je zakryl, no a co mi tady zůstalo? Tady mi zůstalo 3, zůstala mi tam 3 políčka, 8 minus 5 rovná se 3, takže já si to takhle vydám. Tak minus 5 a bylo to tady minus 5, takhle byly 4, nebo 5 škrtnutých. No a jak to bude tady? 18 minus 5, takže ne 8, osm, ale 18 minus 5. Takže zase minus 5, ale tady to je málo. No, my jsme tady taky přidali desítku. Takže to je 13. Aha, a už mi to začíná z toho lézt. Takže tady jsme měli 18 a výsledek je vlastně o tu desítku, kterou jsme tam přidali, větší. Takže když se na to podívám ještě jednou, 8 minus 5 rovná se 3, 18 minus 5 rovná se 13. Ta desítka se nikam nestratí. Tak ještě jedno, 8 minus 5. 3, 18 minus 5, 13. Tak jedeme dál. 7 minus 3 rovná se, to znáte rychle, 4. A teďka 17 minus 3, odleva pěkně. Jo, nezapomenu a tady si pomohu. Takže to se rovná 14. Tak. Počítejte a pozorujte další příklady, přerušte video, no a potom si to zkontrolujeme. Tak fajn, jedeme dál. 6 minus 4 rovná se 2, 16 minus 4 rovná se 12 devět minus jedna rovná se osm. Devatenáct minus jedna rovná se osmnáct. Tři minus dvě rovná se jedna. Třináct minus dvě rovná se. 11. Zkontrolujeme. Mhm, mm máme dobře. Ale teď mi ještě napadá, co taková dvojice 10 minus 2 a 20 minus 2. Hele, to nám tady ještě chybělo, tak na to se podíváme tady. Tak co jsem to tam vymyslel? 10 minus 2 a potom 20 minus 2, takže 10 minus 2 rovná se 8. A já si to tady takhle vyndám, takže minus 2, tohle bude potom škrtnuté a tady je ten výsledek, takže to bylo 10 minus 2 rovná se 8. A teďka 20 minus 2. H, pozor, tady je to vlastně o tu desítku víc. Není to 8, ale 18. Takže vlastně jsem stejně ubíral 2, ale nevyšlo mně 8, ale 18. Jo, podívejte se na to. Tak tohle je ještě příklad, který mě tam trošku chyběl. Tak, kdo jste to vydržel doposlouchat až sem, tak už máte všechny informace k počítání na další stránce.